Tak předně dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Ano, já přicházím s tím ošklivým tématem těch legislativních povinností, ale určitě mě těší, že jste všichni dorazili v tak hojném počtu, protože to téma samozřejmě není jenom o těch povinnostech, ale o tom, jak tady naznačil kolega, vlastně o tom změněném přístupu, o tom myšlení a o tom, že ty povinnosti sice jsou dány, ale měly by směřovat k tomu, že my se na to jinak díváme. Můžu kliknout jenom? Jo, jsem tam, dobře. Tak jo, já bych vám chtěla přiblížit vlastně takový ten základní legislativní rámec na té evropské úrovni, říct vám nějaké novinky. Zmíním se i o tom, co byl ten předešlý slide. Ne všechno jsem zařadila, ono to je velmi široké, ta platforma, ale můžeme se zmínit, řekneme si, kam to směřuje. Řeknu vám, jaké máme legislativní povinnosti, rámec, nebo jaké máme vlastně nastavení těch zákonů a řeknu vám, jaké máme hlavní strategické dokumenty v České republice. Zmíním se i o nějaké další praxi, o našich dalších aktivitách, nebo i co se nám líbilo, některé projekty. Mám tam i cirkl zmíněný, takže něco si řekneme i v tomto. Řeknu vám nějakou možnou dotační podporu, takže klidně se můžete potom ptát něco třeba, co vás zaujme, že si můžeme více osvětlit. Takže v roce 2018 to byla velká změna, akční plán o cirkulární ekonomice směřoval k tomu, že došlo k revizi mnoha směrnic. My jsme museli do zákona samozřejmě dostat tu hlavní směrnici o odpadech, ta nám zavedla velmi ambiciozní cíle na recyklaci komunálních odpadů a samozřejmě teď vám řeknu i novinky. V červenci byl zveřejněn draft revize směrnice, který jde do té oblasti těch potravinových a textilních odpadů. Mám to tam dále potom trochu podrobněji. Směrnice o skládkách taky velmi významné. Samozřejmě potřebujeme omezit to skládkování odpadů a pro komunální odpady velmi ambiciozní cíl dostat se v roce 2035 opravdu jenom maximálně na těch 10%. Další směrnice, která je velmi významná, je směrnice o obalech. Samozřejmě další nové cíle a jenom zmíním opravdu ten nový návrh nařízení. Vůbec komise směřuje k tomu, že ty směrnice nám všechny bude postupně přelívat do těch nařízení. Je to v zájmu, ne jako bychom se na to dívali, že to jsou tvrdá pravidla, ale opravdu je to jakási harmonizace na té evropské úrovni. Další směrnice je takzvaně o těch jednorázových plastech. Jo? A je to o omezení toho dopadu negativního vlivu na to životní prostředí. Můžeme si říct, že to hlavně v těch přímořských státech, že trošku ta Česká republika, ty vnitrozemské státy trošku úplně myslím, že ani ten problém tak velký neměli nikdy, ale je to prostě o tom, že omezit takové ty jednorázovky, opravdu jako dívat se na to i z pohledu té cirkulární ekonomiky, mít nějaké ty výrobky, které jdou opakovaně použít. A samozřejmě i ten obsah, takový ten povinný na ten recyklovaný obsah je velmi důležitý. Tak, teď řeknu k tomu aktuálnímu draftu, který je vyjednáván, který teď vlastně začneme intenzivně zase na podzim v těch tackách projednávat. Tak je to revize směrnice o odpadech. A to je ta oblast těch potravinových odpadů a oblast textilu. Tady ty dvě oblasti nebyly tak úplně dostatečně pokryty a hlavně opravdu jsou velmi jako náročné na zdroje i energetiku. A ta změna pohledu je nutná. Jako víte sami, že taková ta fast móda, ty rychle nakoupím módní trendy a ten textil jako v mnoha případech sice jde třeba do těch třetích zemí, ale opravdu hodně tam končí i na těch skládkách. Ty potravinové odpady, ta výroba náročná, celý ten řetězec se jako kdyby ta směrnice snaží pokrýt. My sledujeme teď nově i množství toho potravinového odpadu. Vlastně jsme poprvé reportovali a snažili jsme se to nějak podchytit. Tam jdou teď cíle na výrobu i na ten řetězec, jak bych řekla, dále od té výroby. Otázka je, my bychom raději měli teda jeden cíl,
ale je to ještě otázka na vyjednávání, takže teď vám nejde úplně prezentovat nějaké finální závěry, bude to prostě na diskuzi členských států. U toho textilu bych se zmínila hlavně, že poměrně je tam široký záběr. Jo, tam nejde jenom o ty oděvy, ale jde vlastně i o další textilní materiály. A mnozí byli taky překvapeni, že jde také o obuv. Jo, takže o obuv i kožené doplňky, tak by měl vlastně pokrýt ten nový návrh. A co je hodně důležité, je tam rozšíření té odpovědnosti výrobců. Víte, že pro některé výrobky, a bude o tom dále řeč, máme tu rozšířenou odpovědnost výrobců, to znamená, jsou zodpovědní až do toho konečného nakládání s tím výrobkem. A tady u toho textilu to trošku jako opravdu chybělo, takže je tam návrh na zavedení těch povinných harmonizovaných EPR systémů, říkáme, to je ta rozšířená odpovědnost výrobců, aby to bylo napříč těmi členskými státy. Trošku si řekneme, co by vlastně mělo být u toho textilu nově. Měli by vlastně ti výrobci, a tím myslím i ty dovozce, hradit ty náklady, které jsou spojené s tím nakládáním. A to zejména nám jde o to, aby ten tok toho odpadu dříve směřoval v ideálním případě do opětovného použití, což jakýmsi způsobem vlastně i funguje přes charity, přes tento sběr, ale i do té recyklace a aby se rozvíjely i ty kapacity. Jo, ony jsou i nějaké teď momentálně velmi kvalitní třídící linky v Dánsku a podobně, ale dováží tam spousta států, ale co potom s tím dále, tak už úplně jednoduché není. Budou hradit výrobci i rozbory směsného komunálního odpadu. Jo, je třeba sledovat ty složky, my už to nějakým způsobem sledujeme a ono poměrně stojí to i nějaké peníze a i ten textil je třeba tedy sledovat vlastně, jestli se nám objevuje v tom směsném komunálním odpadu. Ono už vlastně teď máme od 1. ledna 2025 tu povinnost, že členské státy musí začít odděleně sbírat ten textilní odpad například v těch obcích. Jo? Takže ta povinnost už bude, to je dané, ale rozvíjí se nám teď právě to, jak budou nastaveny ty EPR systémy. Musím to trošku zrychlit, koukám. Takže informace samozřejmě budou muset poskytovat k těm výrobkům, výrobci budou muset sbírat data, ty reportingy jsou důležité a zlepšit ty procesy té recyklace. Tak jak jsem řekla, ano, ten problém tam je, ono se něco recykluje do těch hader a podobně, ale jsou to takové recyklace jako ne úplně to, co bychom chtěli. To znamená, my jdeme na to, aby se to zlepšovalo a je důraz na tu recyklaci takzvaně vlákno na vlákno. Tak, já ještě jenom zmíním ještě jedno nařízení, které mi tady taky vypadlo, poněvadž těch dokumentů je opravdu hodně. Nařízení, které nám v červenci už vlastně jako bylo v Official Journal, už bylo přijato, je nařízení o bateriích. Taky velmi významné, dlouho se vyjednávalo, 2 roky. A to všechno směřuje k tomu, že chceme nějaké informace o těch výrobcích. Jo? Ono to jde na digitalizaci. Vlastně i ti výrobci, aby měli nějaké informace, recyklátoři, aby měli informace. I u toho textilu se chce vlastně takový pasport k tomu výrobku, aby byly ty informace na nějakém QR kódu a podobně. A u těch baterií taky. Tam je důležité, aby šli jednoduše vyndat, aby měli recyklovaný obsah, aby se ty materiály vracely, aby to nebylo jako odpad, ale vlastně aby zase sloužily jako zdroj pro ty další baterie. Jo, potom jsou tam určité informace na těch pasportech k tomu výrobku, například v elektromobilitě. Víte, že těch baterií bude přibývat. Takže to všechno jako my už budeme muset implementovat a vlastně musíme udělat adaptaci na to nařízení, které vyšlo v červenci. A máme tam termíny transpoziční jednak únor 24 a srpen 25. Takže i tady ty věci vlastně musíme všechno zase dostat do té legislativy, byť je to nařízení ještě nějakým způsobem. No a teď je úplně čerstvý draft zase z července, který je k vozidlům. Ono to je, že se vlastně zruší stará směrnice 53, ale bude nám to zase přelito do toho nařízení. Takže budeme mít nařízení a kam směřuje? Zase na tu cirkularitu, na ten design. Jo, směřuje na to, aby se ty materiály využívaly. Tam se poměrně využívá z těch automobilů hodně kov, méně plast a naprosto se nevyužívá moc ta elektronika. Tam je prakticky 0, tam se nevyužívá elektronika, nevyužívají se vůbec kompozity. A tady to všechno směřuje k tomu, aby se to zlepšilo.
Takže jednak zase EPR systémy samozřejmě a druhá důraz na recyklovaný obsah, rozšířit vlastně to portfolio, nejenom ty M1, N1, ale i další automobily. A ještě jsem chtěla zmínit, aby jsme byli odpovědní i za to, kam to jde. To znamená, ne, že Evropa se zbaví něčeho, někam to vyveze do třetích zemí, ale je to právě i o té odpovědnosti, která souvisí potom s ESG a tak dále. Vlastně, aby se nevyvážely ty problémy za hranice Unie. Říkáme tomu, to je taky dobré vědět, asi takzvaně 3R, opětovné použití, recyklovatelnost a využitelnost. Jo, takhle k tomu nahlížet, to je ten pohled vlastně. A zmíním se i o tom nařízení o ekodesignu. My jsme to hodně vyjednávali ve spolupráci s MPO a ještě to vlastně běží na té evropské úrovni, ale to je ta cesta, jo. To je ta cesta, ten ekodesign, protože tam to začíná a vlastně všechno se to dále promítne v tom řetězci. Tak, tady ještě zmíním ty nástroje, tak samozřejmě o tom jsem hodně mluvila. Jednak tady jsem asi zapomněla ještě říct, samozřejmě i omezovat to, co tam do toho výrobku je dáno, takové ty negativní těžké kovy, prostě to všechno škodí, že jo, potom v tom řetězci, když to není úplně i třeba dobře zpracováno. A už tady taky zaznělo i nějaká kritéria na to, jak dlouho to bude na tom trhu. Jo, je velký důraz na tu opravitelnost. To souvisí i s tím ekodesignem. Přistupovat od začátku k tomu, aby ty díly byly vyměnitelné, aby šly nahradit, aby to v tom životním cyklu bylo co nejdéle. Ale samozřejmě jde to trošku někdy i proti těm zájmům těch výrobců. Ale myslím si, že trošku u těch větších firem minimálně máme dobrou zkušenost, že se ten pohled hodně mění. Zodpovědnost vůbec těch firem a nějaké nastavení i třeba nějakých informačních systémů na sdílení informací. Jo. To bych teď mohla i skočit, třeba jak tam byl ten materiál, ten konkrétně, jo, ten beton, tak ono to souvisí, je to velmi široké, to bychom tady hodinu mohli mluvit o BIM metodě na stavby a tak dále. Jo. Takže ono ta digitalizace s tím půjde ruku v ruce. Jo, takže to není jenom o tom, že je to škaredý reporting a tohle, ale jde to i o těch informacích, o tom, že se to bude někde v těch systémech shromažďovat a bude to časem využitelné. Víte, že ta mladá generace umí s mobilem, QR kódy, všechno. Takže já si myslím, že ono to jako tím směrem opravdu jde. Tak, teď už se dostávám k nám do České republiky, musím to hodně zrychlit, nevím, asi je to úplně... Nebudu všem, asi víte ty zákony, prostě ano, byla tam velká smršť v roce 2020, nové zákony o odpadech, o výrobcích. Pro mě je důležitý i ten změnový zákon, ta 543. Ono jde o to, že v rámci veřejných zakázek se mají uplatňovat ty environmentální kritéria. A my opravdu chceme, aby ty veřejné zakázky byly takovým jako startovacím jako nástrojem a tím směrem, že vlastně přes ty veřejné zakázky naučíme, aby ty firmy nám s těmi recykláty vstupovaly do toho biznesu. A ono to pak půjde dál. Jo? Ty nadnárodní firmy, oni chodí k nám na rady, oni to vnímají, to ESG, ty povinnosti, chtějí být jako vlastně nějakým pro tu mladou generaci i jako viditelné. Takže já si myslím, že to hodně půjde dál. A ty zakázky jsou důležité. Zmíním i tu naši připravovanou novelu zákona o obalech, která je k zálohování. Mnozí určitě víte, že se diskutovalo, jedna půlka je proto, druhá půlka proto není. Má to všechno všechno, ty úhly pohledu jsou různé a vlastně jsou oba dva ty směry jako pravdivé. Ale řekněme si, je to zase nějaký krok dopředu. I Evropská komise nám to poměrně doporučovala. Někdo víte, report zpráva včasného varování. Vyjednávali jsme to přes rok s nima, mluvili jsme ty věci, jak to u nás je, co bychom měli. A to zálohování bylo doporučováno. Takže zálohování plastových nápojových lahví, petek, ano, je to vyčlenění toku, ale je to i proto, že ten materiál je kvalitní a zaslouží si i zpracování třeba na ten food contact, jo, na ten kontakt s těmi potravinami, takže myslím si, že to může přispět právě k tomu, aby byl dobře využit. Kovové nápojové plechovky, víte, je to poměrně lehké, je to takové nic, které dáme do těch kontejnerů, ale určitě ta mladá generace, prostě ty plechovky, asi sem podobný trend jako z toho západu přijde a myslím si, že jich bude více a zaslouží si taky kvalitní zpracování. Představeny teze těch zákonů byly v květnu, teď se pracuje na těch paragrafových zněních a určitě v roce 2024, tam je potom náběh 2025,
tak doufejme, že to projde všechno. Jinak některé samozřejmě je to ještě na projednávání ve sněmovně, takže nikdy nemůžeme říct, že to úplně bude tak, jak to si řekneme. Co je důležité, my se orientujeme i na další výrobky. Dělali jsme si studie, ty toky nějak mapujeme a chtěli bychom tu rozšířenou odpovědnost i vlastně nad rámec té povinnosti dané nám z Evropské unie dále rozšiřovat. Takže díváme se i na další možnosti. Zatím máme vytipováno jako perspektivní vlastně toky, kde by ta rozšířená odpovědnost mohla fungovat a přinesla by i zdroje do toho procesu zpracování a ty výrobky by se zejména dostaly buď na opětovné použití, na přípravu na opětovné použití nebo recyklaci, tak je dřevěný nábytek, ploché sklo, plastové hračky, plastové další výrobky. Tak, teď se dostávám v rychlosti k těm strategickým dokumentům, což by bylo určitě dobře, abyste věděli, že je máme, abyste se s nimi seznámili. Je to aktualizovaný plán odpadového hospodářství, který máme až s výhledem do roku 2035. V roce 2022 přijala vláda, máme tam nové cíle, jo, z těch směrnic, které byly v tom roce 2018 a prostě měli jsme udělat ty transpozice, tak tady vlastně všechno je promítnuto a ta aktualizace je poměrně jako hodně dobrým takovým výhledem, kam to bude směřovat. Už paralelně připravujeme nový plán, který by měl už platit od roku 2025, tak na tom se intenzivně pracuje. Tak. Důležitý strategický dokument je strategický rámec cirkulární ekonomiky, cirkulární Česko. Co je důležité, že opravdu se na to zaměřujeme velmi široce. My vnímáme celý ten biznis, celý ten proces vzniku toho výrobku, celých těch, já vám to ukážu asi na koláči, abych to trošku zrychlila. Je důležité, že se na to díváme na ty prioritní oblasti opravdu od toho designu přes tu výrobu, přes spotřebitele. Důležitý je i výzkum, jo, inovace, nové technologie. Zmíním i různé ekonomické nástroje. Teď velmi intenzivně jsme i se snažili protlačit nižší DPH na ty recykláty a vyjednáváme to na evropské úrovni, protože se nám to s ministerstvem financí nedařilo. My jsme rok a půl byli zamrzlí na tom, aby jsme schválili akční plán, jenom na tom, že se nám ty diskuze nedařily. Takže já bych zmínila ještě ten akční plán. K tomu máme přijatý teď akční plán, že to jsou konkrétní úkoly. Jo, takže vlastně konkrétní úkoly jsme si dali s těmi termíny. Máme teď ten akční plán na 22 až 27 a snažíme se tam mít úkoly, které by to zase posouvaly dál. Tím myslím úkoly jako opravdu na další rezorty, i na business a tak dále. Jo, ono tam je i cirkulární sken měst a tak dále, takže je to v široké platformě. Teď ještě rychle zmíním nějaké takové trošku praktické věci, protože ty odpady samozřejmě jsou nějakým zdrojem a kdo má jako zjistit. My máme registr zařízení, což je vlastně zařízení, informační systém, kde můžete vyhledat zařízení, které třeba slouží k recyklaci nebo i k přípravě k opětovnému použití. Takže na našich webových stránkách se dá vyhledat podle kódu odpadu možné zařízení vlastně v okolí. Jo, když má nějaký producent problém s odpadem. Zmíním ještě velmi důležitou věc, je katalog druhotných surovin a slouží to pro stavebnictví. To je právě to, že v tom stavebnictví je samozřejmě nejvíc těch odpadů. Tam je obrovské procento vlastně odpadů a oni jsou velmi dobrým zdrojem a dají se využít. Ministerstvo průmyslu a obchodu společně s námi, ale hlavně ČVUT připravilo takový katalog, který je jednak z odpadů jak z komunálních, tak i z těch stavebnictví a dá se prostě využít jako druhotná surovina. Slouží to pro projektanty, pro inženýry, právě hodně pro ty veřejné zakázky by to mělo být jako nástrojem. A ten katalog je zpracovaný v roce 2021, byl umístěn i na platformu portál Recyklujme stavby. A tam právě i ČVUT dává nějaké příklady anebo odpovídá i na dotazy. Tak, ještě jenom rychle řeknu, věnujeme se i dalším odpadům. Máme výzkum, je to CEVOH, možná jste slyšeli, výzkumný projekt, zaštiťuje to MŽP, ale je tam CENIA, Česká informační agentura životního prostředí, další vysoké školy a tam se věnujeme hodně věcem a je tam i takzvaně průmyslová symbióza, kdy vlastně by se mělo podle geografického umístění třeba zjistit v nějakém tom území, jaké jsou ty potenciály těch druhotných surovin, nějaké množství a mělo by to sloužit časem i pro ten biznis. VŠHT je tam hodně zapojeno a vyvíjí tam různé moduly
chtěli pro životní cyklus hodnocení LCA, teď trošku od toho upustili a věnují se třeba těm emisím CO2 spojených s dopravou. Ale je určitě je tam potenciál a určitě se to časem bude ještě dál vyvíjet. Tady bych jenom rychle chtěla říct některé příklady, které se nám jako hodně líbí. Je to i právě Circle, jejich virtuální tržiště, nebudu o tom více mluvit, ale třeba se nám hodně líbí ta myšlenka Navigate Corporation právě z těch jedlých olejů použitých, nejenom na ty biopaliva, to všichni chtějí ty biopaliva, ale nám se právě líbí to, že to jde třeba na něco jako s vyšší přidanou hodnotou, například nějaké ty kosmetické přípravky i mají nějaké jiné prostě využití. Takže to je taky určitě zajímavé někde se podívat na web. A pak se nám třeba hodně líbí i takové to přírodní organické houbové mycelium, které se dá třeba využít na nějaké izolace. Jo, ten polystyren je problém. On je sice třeba polystyren, který je na obalech, na výrobcích jako kvalitní, ten se dá dobře recyklovat, ale co s tím znečištěným z těch staveb? To je jako fakt horší a ono teď je pěkné, že jsme si všichni zateplili, ale za pár let to bude problém. Takže když jsou ty organické izolační materiály, je to pro nás fakt daleko lepší. Ještě musím to zrychlit, ale my taky pracujeme na tom, aby jsme dávali ty informace ven. Takže jsme teď pracujeme na novém webu Česko bez plastu. Někdo zná Dost bylo plastu dříve. Teď pracujeme na tom, a to jsou fakt lidi z mýho týmu, že si děláme sami ty stránky, sami tam chceme dávat informace o podpoře, o těch předcházení vzniku odpadů právě ve spojitosti s obaly. Jo, takže to rozjíždíme, to bude nová věc. Teď jenom zmíním dotační podporu. Nebudu to všechno číst, ale samozřejmě děláme na té dotační podpoře. Chceme, aby bylo možnost. My se teda orientujeme na odpady. Jo, teď byla zpráva Evropského účetního dvoru, dávali jsme k tomu instrukci a seznámovali jsme se s tím, kdy vlastně bylo vytýkáno, že mnohé ty peníze a všechno v té cirkulární ekonomice směřovalo do nakládání s odpady. No, já jsem tomu jako ráda, jo. My to umíme využít a jsme rádi, když se podpoří třídící linky, aby byly automatizované, aby byly recyklační zařízení. Ale bude se muset, a to tam bylo právě vytýkáno, že tam ta linka není, na ten ekodesign zaměřit. Tam prostě je malá podpora na ten ekodesign, na to, aby se dělaly ty výrobky od začátku s jiným myšlením, s jiným přístupem. Takže to je opravdu jako vytknuto Evropské komisi a budou se na tím muset hodně zaměřit. Takže jenom operační program pro životní prostředí, to je pro nás to stěžejní, spravedlivá transformace a samozřejmě Národní plán obnovy je teď nová velká věc, takže to se nám taky podařilo. Teď zrovna včera jsme uzavřeli nějaké vyjednávání s komisí. Takže to jsou prostě nástroje, ale jsou i další. Ministerstvo průmyslu, no to je jedno. Prostě další operační programy, takže to je za mě všechno. Děkuji vám za pozornost.